Ahoj, já jsem Zina, obvykle bydlím v Šanghaji a dneska jsem se vrátila do Prahy. Takže vám ukážu, jak Češi slaví nový rok a jak slavili Vánoce. Ukážu vám náš Karlův most, protože to je to snad nejlepší, co v Čechách máme. Jdem na to! Teď jsme na Karlovém mostě a Karlův most je zajímavý v tom, že byl taky postavený z vajec, což je opravdu zajímavý, takže jsem vám ho chtěla ukázat. Tady se mnou je Karlův most, dneska je tady hodně lidí, protože zrovna slavíme Vánoce a Nový rok, takže všichni mají volno. Tady máme naši nádhernou řeku, Vltavu, ta je úplně úžasná. Takže tamhle dole na Vltavě je hodně super lodí, takže si můžete objednat oběd nebo si koupit lístky a prostě mít dobrý odpoledne. Na Karlově mostě je hodně pouličních muzikantů a strašně dobře jim to hraje. Já vám ukážu, jak hraju, jo? Jdem na to. Vidíte tady ty všechny hezký nádherný věžičky? Tak prej jich je v Praze 100. Takže 100 věžatá Praha. Když si chcete udělat portrét, tak si ho můžete udělat rovnou na Karlově mostě. Hodně lidí zná písničku od Zhoujie Luna, což je Pulák Guangchang. Tak se na to budeme podívat, jak ten Pulák Guangchang vypadá, jo? Jdem na to! A všude máme vánoční stromečky. Pražské uličky jsou hodně malý a dneska je venku opravdu hodně lidí. Takže se tady všichni takhle tlačíme, ale jinak super. A tady máme trdelník. Tady je ten náš dobrý trdelník, ten ho mám opravdu ráda. Tak já vám ukážu, jak to vypadá. Wow. Wow. Tady všichni čekají na trdelníček, že se to je velká fronta a štáhle do zádu. Za náma je Orloj a Orloj je starý přes 600 let. Jsou to nejznámější hodiny v celé České republice a mají i taky zábavičku. Každou hodinu vyjde tak 12 apoštolů a je to opravdu úžasná věc pro turisty. Tak jsme na Staromáku a teď se podíváme na naše vánoční trhy. Je to teďka v plném proudu. Tak to je naše výborný český pitíčko, český alkohol. Náš novoroční večírek je tady v plném proudu. No a co vy? Jak budete slavit vy? Tak tady za mnou je náš český nejslavnější stromeček, který je tady každý rok a je teda nejkrásnější. A je na Staroměstském náměstí, tak se jdem podívat. A tady je svařáček. Český slavný svařáček. Máme tady hodně zajímavý chaos, takže si to dá pronajmout. Všichni tady čekají na náš Orloj. Už nějaký lidi tady byli 30 minut předem, takže je tady hodně lidí. To se musí prostě vidět. A je to tady!
Vamos a ver cómo digo. Vamos a ver.